Možná jste to nevěděli, ale NASA není jedinou kosmickou agenturou světa. Evropa má svou vlastní agenturu, ESA, European Space Agency. A já pracuji v její vzdělávací kanceláři. A tím bych vás chtěl velmi pozvat na sérii 25 přednášek určených pro školy, kde se zaměříme na nejrůznější témata. Jak získávat data ze satelitů, jak se tvoří kometa například, nebo jak funguje gravitace. Zde na výstavě Cosmos Discovery. Tak se na vás budu moc těšit.